že budeme startovat. STH nedvězí. Tak a je startováno. Hned tam poprvé všechno v pořádku a budeme se těšit, jak si s tím děvčata poradí. Evropská chyba na rozdělovači, stále není zapojeno, stále není zapojeno. A rozdělovači se s tím možná zbytečně hodila, protože strojnice čekala. To si myslím, že ještě mohlo dopadnout mnohem lépe. Tak určitě to bude maximálně jeden, dva bodíky, ale jelikož je 17 manšaftů v kategorii žen, tak si myslím, že asi zřejmě ani toto žádné bodíky nebudou. Každopádně ozadá rukavice pro desnou.